která má pomoct s likvidací škod po chemické těžbě uranu. Z podzemí musí dostat hlavně kyselinu sírovou. Bez toho by zdrojům pitné vody hrozilo nebezpečí. Sanace potrvá do roku 2035 a stát za ní zaplatí celkem 40 miliard korun. Co teklo do země, musí zpátky na povrch. Ročně ve Stráži pod Ralskem vyčistí 60 tisíc tun roztoků. Vedle stávající technologie vyroste do 2 let další, která zvýší objem nad 100 tisíc tun ročně. Její význam poroste s pokračující sanací, jak se na povrch budou dostávat méně koncentrované roztoky. Její přínos je velký a zkrátí celkovou dobu sanace o 25 let. Z roztoků na chemických stanicích získáváme uranovou složku a vlastní zbytkovou solnost vyčistíme. Stavbu stanice za 1,5 miliardy korun platí stát z výnosů privatizace. Škrty v rozpočtu se jí nedotkly. Stát chce co nejrychleji uklidit vlastně někdy po nepříliš ohledné, spíš bezohledné těžbě. Během těžby uranu se do země kolem Stráže pod Ralskem dostaly 4 miliony tun kyseliny sírové. Všechna, včetně dalších látek, se musí vyčerpat a neutralizovat. Přerušení sanace by bylo katastrofou. Kyselina by se šířila jihozápadně k Mimoni, k České Lípě a ke Káranému u Prahy. Znamenalo by to rozsáhlou kontaminaci a znehodnocení největší zásobárny pitných vod v této republice. Od konce 60. do poloviny 90. let se tady vytěžilo 25 tisíc tun uranu. Pětkrát tolik ho podle odborníků v zemi pořád ještě zůstává. Milan Brunclík, Česká televize, Stráž pod Ralskem.